Jsme vhá. Co budeme dělat? Zastřelíme Nastasiu Fjodor. Co to zní? Nic. Ale na chvíli zapomeneme, že praská řídě u sifonu a zadřel se rotor na to struhy. Pravda. Obávám se, že je tu problém, pánové. Ano. Co budeme dělat? Je mi to skutečně moc líto, pánové, ale obávám se, že budeme muset toto krásné, prosluněné odpoledne zachmuřit vraždou Lady Brownové. Co to zní? Obávám se, že skutečně vůbec nic, ale na chvíli zapomeneme, že praskla řídil u sifonu a zadřel se rotor plavkostrně. Pravda. No, tak to jsme háji. No. Kde jsme? No? Kde jsme? No? No? Háji. No. Jsme? Háji. Jsme? Háji. Jsme? Háji. Co budeme dělat? Jsme háji, jak ty fíky. Co budeme dělat? Neškodníme Marii. Ale na chvíli zapomeneme, že praskla řídil u sifonu a zadřel se rotor klapkostrole! Hopet!